čau, já jsem Martin Špekl a doplním trošku Davida ohledně tady těch návrhových vzorů, který tady mám popsaný, protože posledních asi dvou, třech měsících jsem zjistil, že to jsou asi z mýho pohledu asi nejmocnější a obzvlášť ten dekorátor návrhový vzor, protože používám téměř dennodenně. Obzvlášť na projekty, které jsou trošku větší, nebo který nějakým způsobem se dostali do stavu, kde je tam víc legacy kódu, než by bylo člověku milo. Začal bych s tím adaptérem a ten adaptér funguje vlastně podobně jako tohle. Pro nic jiného ten adaptér nedělá, jenom mapuje nějaký interface na nějaký jiný. V tomhle případě to je obyčejnou zástrčku na USB. Udělá u toho možná nějakou konverzi, nějaké napětí a tak dále, ale to není důležité. Což je úplně nejzákladnější popis toho, co ten adaptér umí. Nějaké komentáře? Otázky až poté, ano? A co se týče kódu, tak vypíšel jsem si několik takhle UML, na které bych to dál popsal. Jde o to, že ten klient, což je jakákoliv vaše jiná třída, může to být teoreticky přímo klidně nějaký váš prezenter, vyžaduje nějaký rozhraní. A je jedno, jestli je to nějaký interface, konkrétní třída nebo nějaká abstraktní třída, po případě data. Vyžaduje jenom to, aby uměla volat nějaký konkrétní metody. Jenomže já nemám žádný z takového definovaného. Já mám pouze nějakého kouzelníka, který prostě předpokládám, že bude nějaký, v tohle případě asi nějaký hře prostě bojovat. A on umí akorát prostě vykouzit nějaký kouzlo, portál a případně nějaký štít. To znamená, že já musím udělat ten adaptér, aby on splňoval to stejné rozhraní. A já to můžu udělat a implementovat přímo do té třídy Wizard. Já vím, proč bych to tam dělal, protože budu mít velkou třídu, přibudou mi tam další metody a už se mi to jenom zesložituje. Velmi jednoduše do toho Wizarda přidám jako závislost instanci toho kouzelníka a jenom převolávám ty metody tak, aby to dávalo smysl. Přičemž to nemusí být jenom jedna po jedný, může to být obsažená nějaká další logika a podobně. Zkrátka dobře jde jenom o to, abych měl namapovaný nějakou jednu funkcionalitu, nějaký chování, nějaký ten interface na nějaký jiný. A tohle se mi vlastně posvědčuje především při tom refaktoringu. Nebo obecně, když to najdeme teďka, kde se to dá použít, tak jsou to typicky databázový drivery. Já nevím, jestli v typy, do klíně, když se používá se dnes už typicky snad jenom BDOčko, a když by byly jenom MySQL, který vlastně rozhraní, tak člověk definoval, jaký ten driver chce použít. A v tom PHP bylo implementováno několik tříd se stejným rozhraním, který převolávali nějaký ty funkce přímo v tom PHP. Tak to jsou přesně ty adaptéry, stejně tak jako PHP file system. Zase jsou tam lokální file systémy, je tam AWS, S3 a další úložiště. Cache v net je to stejný. A poslední době jsem refaktoroval ne teda TraceLogger, ale nějaký vlastní logger v jedné aplikaci, protože přece každý umí napsat lepší logger, než který už jednou byl napsaný někým jiným, na monologger, který má spoustu adaptérů na další externí služby. A přesně tam se ten adaptér dal využít. A co v delší dobu teda přepisuju, tak je Falcon ve verzi 1, což je v C-čku napsané, v této spustu PHP-kový framework a jeho DDI container, aby používal netted DDI container, který z mýho pohledu je asi jeden nejmocnější, který se dá vlastně dneska vůbec sehnat. A tam zase, abych zachoval nějakou zpětnou kompatibilitu v tom kódu, protože ten kód, to původní DDI, to se používá na XY místech a přepsat to je téměř vlastně nemožný, tak musím použít nějaký adaptér, abych tu zpětnou kompatibilitu zachoval. A samozřejmě, že netted DDI container nemá úplně stejný metody jako ten Falcon. Dokonce jsem zjistil, že Falcon umí některé věci a naopak neumí než to netted, takže je to potřeba simulovat. A to v tom adaptéru přesně ne. Dekorátor je o něco jinačí, ale pořád dost podobné. Vlastně všechny tady ty tři návrhové vzory jsou do jisté míry podobné. Už tím, jak říkal David, že jsou vlastně stírní rodiny těch návrhových vzorů. Co je tady vidět je, že já mám nahoře, to je nějaký, nějaký interface, řekněme, nebo zase nějaký rozhraní, ať už trajta, nebo zase abstraktní třída a podobně, která mi jenom říká, že tam budu moct volat nějakou operaci. A pak tady od toho dědím už nějakou konkrétní, která má zase nějakou konkrétní funkcionalitu. Později ukážu nějaký příklad v nějakém pseudo PHP kódu.
Nicméně něco od toho dědím dál je nějaký abstraktní potomek, který jediný, co definuje, je zase převolávání té metody, ale zároveň v sobě obsahuje už tu jednu základní komponentu a toho hlavního typu. A teprve od toho potom dědím nějaký další konkrétní dekorátory. O co jde je, že já můžu takhle na sebe nakupit několik dekorátorů na sebe, podobně vlastně jako jak David zmiňoval ten chain of responsibility. A každá ta úroveň může dekorovat něčím jiným. A tím dekorovat, myslím, že v té konkrétní komponentě máme úplně základní funkcionalitu. Například načtení dat z API. A jen třeba z Facebooku načtení mýho profilu. Jenomže já prostě nechci to načítat třeba přímo. Chci tam mít omezení třeba, že fakt to jsou moje práva, fakt jsem přihlášený přes Facebook, nebo to načtení z toho Facebooku trvá dlouho, chci to cacheovat a podobně. Tady to mi pomáhá hlavně teda při tom testování, jak už ten podtitulek celkově tady tý prezentace naznačuje. O co jde je, že když chci udělat nějakou super feature, typicky, když se třeba dělá nějaká marketingová akce, nějaká soutěž, tak platí od někdy do někdy. Jenomže typicky to je třeba až za měsíc, ale já to potřebuji otestovat teďka. A do toho kódu, tím, že je to prostě jednorázový, tak klidně na prasáka tam dám ten přesný čas. Protože proč ne, funguje to. Účel to splní a za dva měsíce se to bude stejně mazat. Doufejme. Jenomže já tam chci mít tu možnost si to otestovat právě teďka. Takže jdu do kódu a zakomentuju si ten kód, abych to otestoval. No tak fajn, jenomže pak zase zapomenu, že jsem ho zakomentoval a komitnu to bez tohoto omezení a ono už to bude fungovat teďka. A přijde šéf a jebe mě za to, že to vlastně funguje, když ještě nemá. Místo toho, abych já si někde pohodlně v nějaký neonový konfiguraci, třeba v konfiguru to neonu jenom u sebe vypnul nějakou úroveň té časové omezení funkcionality, kterou mám definovanou právě pomocí toho dekorátu, pomocí jedné té úrovně toho zamoření. Teď to mluvím strašně abstraktně, takže já přejdu trošku příkladů. To je ta úplně nejzákladnější věc, kterou můžu vlastně napsat. Udělám tam nějaký kód a je to. To je přesně to, co jsem říkal, třeba načtení z toho Facebooku, toho mýho profilu. Pak přijde to, že to chci načítat pouze za nějaký podmínky, která může být jednoduchá, složitá, nebo může trvat dlouho, zase tam může být volání nějaký další třeba služby. No a pak si zjistím, že to chci vlastně ještě cacheovat. A v tomhle případě teda cacheuju až v té podmínce. Je otázka, jestli zase cacheovat nebo ne, ale to je v tu chvíli irrelevantní pro tenhle návrhový vzor. No tak fajn, jenomže už tady mám vlastně nějaký tři věci v jedné metodě. To se mi úplně nelíbí. No tak pokud tady to nenapíšu, tak napíšu možná něco takovýhleho. Když se to rozsekám a budu mít v každé metodě vlastně něco trošičku jiného, ten kód je rozdělený, no to se na tady to dá říct. Vlastně ten kód se dá i docela říct, ale už blbě testovat. Protože zase testuju jenom tu hlavní metodu nahoře a ty privátní nemám téměř možnost otestovat. To znamená, že na tu hlavní metodu já budu psát obrovský test, který bude mít XY různých výjimek a podmínek. A nebude to vůbec jako jednoduchý se v tom třeba vyznat. A takhle se to vlastně bude inicializovat a volat ve výsledku. Takže kód je vlastně jednoduchý. No a když to budu chtít vylepšit, tak jak to napíšu? Já si tady napíšu ten interface, ale jak jsem říkal, může to být klidně už abstraktní třída, tady ta cokoliv. A naimplementuju tu základní feature. No a jak jsem ukazoval v tom UML-ku, vytvořím nějakou abstraktní třídu, která jediný, co definuje, tak je, že musí mít v sobě toho svého předkladu, nějakou konstrukt, nějakou instanci něčeho toho, co je sama. A zase by tam teoreticky mohl být třeba i nulový obček, kdybych se na to chtěl úplně vykašlat. No a pak vydefinuji nějaký konkrétní dekorátor, v tomhle případě teda conditional functionality. Ta podmínka, pokud je splněná, tak se jenom převolá na tu úplně základní. A já vlastně ani nemusím řešit, jestli je tam ta základní. Je tam prostě jenom nějaká jiná funkcionalita, která splňuje ten stejný interface. A to stejný u toho cacheování. A tady ty dvě třídy, já jsem schopný otestovat úplně samostatně. Jsem schopný otestovat, že funguje ta cache, jsem schopný otestovat, že funguje ta podmínka. A nemusím vůbec testovat tady v těch testech, že funguje ta základní logika. Na to můžu mít úplně samostatný test na tu samostatnou třídu. No a takhle nějak se to bude vlastně inicializovat. Ten kód je sice trošku složitější, ale úplně nahoře má největší, se kterou vlastně nakonec pracuje ta podmínka, uvnitř je ta cache a uvnitř je ta funkcionalita. A ono se to přes tu krásnou kaskádu zavolá. A nebo nezavolá, pokud se třeba ta podmínka nevyhodnotí. Ale můžu si to potom velmi jednoduše
přepsat i takhle, když zjistím, že ta podmínka se vyhodnocuje třeba dlouho a chci cacheovat ten výsledek všechny ty podmínky, tak jenom prohodím v té konfiguraci, tady to je teda konkrétně bankový kód, ale to nejenom, jenom to pořadí. Nemusím vůbec vlastně šahat do toho kódu samotného BHKového, který mám otestovaný. Nemusím ty testy nějak měnit, protože bych je vlastně musel měnit, když bych to měl v té jedné třídě na prasení. A jenom změním konfiguraci. A funguje to pořád tak, jako jsem vlastně očekával. A v případě, že bych vlastně chtěl otestovat, že funguje ta základní logika, aniž by se mi to na lokál hostu cacheovalo, nebo řešila nějaká podmínka, třeba na časové omezení, tak použiju to, co jsem ukazoval na začátku, zase jenom to new functionality a zavolání té metody. A zase v tom neonu, v tom config loopu, může být už jenom, toho, jenom ta functionality. Ale není to tak úplně jednoduchý, když to chcete potom do toho neonu zapsat, je potřeba, aby ty jednotlivé úrovně dekorátorů, obzvlášť teda ta poslední, byly pojmenovaný, nemůžou být anonymní, protože pak nemáte možnost, když si ji nepojmenujete sami, přepsat, o jakou příjmu se vlastně jedná v tý konkrétní servise. A v případě, že byste tam chtěli mít nějakou kaskádu, tak zároveň by bylo vhodné používat autowire.false, nebo jak se teďka jmenuje ta konfigurační direktiva u těch servis, abyste si definovali jenom jednu, která vlastně bude autowirovaná tam, kde potřebujete. Poslední, o kterém budu mluvit, je proxy. Ono to teďka může vypadat trošičku dost podobně. Něco možná mezi tím dekorátorem a tím adaptérem. Typicky o co v proxy jde, je, že mě odstínuje od práce s nějakým konkrétním objektem nebo s něčím, co může nějakým způsobem být filtrovaný, rozšiřovaný, případně může být nějak upravovaný s nějakým zpožděním. Zase mám nějaký interface, případně abstraktní třídu, whatever, a mám něco, co reálně něco dělá, to je ten real object. A pak mám nějakou proxy, která může se dotázat na nějakou operaci toho reálního objektu, až když je to skutečně potřeba. Stáhnout data, až když jsou skutečně potřeba. A ne okamžitě, když se to třeba vytváří, nebo když se to zrovna dotážu. Zase nemusím tam mít jenom jednu metodu, můžu jich tam mít víc. Krásná ukázka je například doktrín proxy klásy. Kdo znáte doktrínu a pracovali jste s ní někdy? Zhruba asi polovina lidí. Doktrína, když se vytváříte ty entity, tak ona vygeneruje nějaký proxy třídy, se kterýma potom operuje, když načítáte ty data, tak ona vytvoří objekty od té proxy třídy. Pokud nenačtete kompletní datový set nebo vydefinovaný datový set pro ten objekt, ale jenom její primární klíč. Proč? No z toho důvodu, abyste někde neměli nám hodnoty, když tam ten objekt prostě existuje. A ve chvíli, kdy vy se ptáte na IDčko toho proxy objektu, tak vám ho vrátí, protože Google zná. A když se zeptáte na nějaký atribut, například jméno, případně třeba entity usera, a máte jenom instance od té proxy třídy, tak teprve on se podívá do té databáze podle toho IDčka, načte si ty data a pak vám to vrátí. Zapouzdřuje tu logiku vlastně, aby to nebylo zase tak složitý. Případně, aby se zabránilo zbytečnému načítání velkého množství dat, když to reálně nepotřebujete. Případně, v čem to dneska používám, tak je i nějaký zapouzdření restovýho API v testech. Já si tam napíšu přesně tady to IDčko, se kterým pak třeba někde v hloubce pracuju, ale v některých testech pracuju i s nějakýma dalšíma datama. Ale pro mě je to prostě jeden objekt a on si to stáhne, když to bude zrovna potřebovat. A taková otázka, jestli je to specifický typ dekorátorů, protože on vlastně může dělat úplně tu stejnou funkci. Může v případě třeba nějakého requestu na to API přidávat nějaký hlavičky v té responsi, typicky když máte klasickou proxy na webu, tak může v případě zpracování HTTPS přidávat nějakou hlavičku, která řekne, jo, tady to přišlo přes HTTPS, ale s tím proxy nám už to jde vlastně nezabezpečeně. Může naopak třeba odebírat nějaký hlavičky, který my nechceme, nebo naopak hlavičky vně, třeba takový to X-Powered by NetEnt a podobně. Já úplně se v tom nevyznám a abych pravdu řekl, nebo nevyznám. Nerad bych se pouštěl do toho, co není dekorátor, co je ještě proxy, protože mi přijde, že ty návrhové vzory se v rámci, když už se používají, tak se kombinujou. Je velmi jednoduchý použít dekorátor a factory. Stejně tak jako adaptér a factory. Typicky, když mám nějakou factory starší, chci ji zrefaktorovat, chci to pojmenovat jinak, aby to lidi odpovídalo mým standardům, tak tu původní zanechám a udělám z ní vlastně adaptér, ale pořád funguje jako ta factory. Takže bych nerad se zabýval i tím, že, a často se mám pocit, že bývá ten problém, tak podle kterého vzoru je vlastně tady ta třída napsaná.
No, jenomže ono to nejde rozhodnout podle kterého, protože ono může být podle více. A vydetekovat to může být trošku složitější. Já myslím, že to je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Aspoň v tuhle chvíli, takže pokud budete mít nějaké otázky, tak se můžete ptát teďka, případně později, anebo můžete nalít. Ty jsi dělal někdy landing page měsíc předem? Týden předem asi jo, ale i kdyby měsíc předem, je to úplně jedno. Mimochodem landing page pro ty, co nevědí, je prostě nějaká marketingová akce, který jsem dělal Dáme jídlo, takže tam možná jste nějaký tam narazili. Ještě nějaký otázky, mimo zlido třeba. Já jsem tady od kluků z první řad měl takový, že si připravili hromadu otázek, asi došly slova. Co tam nechtělo víš? Dobře, tak jo, tak díky.